moudrost. Poznesme se a poslyšme svaté evangelium. Pokoj všem. I duchu tvému. Od Lukáše svaté evangelní čtení. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Pozorněme. Za onoho času přeplavil se Ježíš do krajiny gadarenské, kteráž jest proti Galileji. A když vystoupil na zemi, potkal jej muž nějaký z města, kterýž měl ďábelství od mnoha času. Rouchem se neodíval, ani v domě nebýval, ale v hrobích. Uzřev pak Ježíše a skřikná padl před ním a hlasem velikým řekl: Co jest tobě do mne, Ježíši, synu Boha nejvyššího? Prosím tebe, netrap mne. Nebo přikazoval tomu duchu nečistému, aby vyšel z toho člověka? Po mnohé zajisté časy jim lomcoval, takže býval ukován řetězy a v poutech ostříhán. Ale on polámaje okovy, býval od ďábelství puzen na poušť. I otázal se ho Ježíš a řka, jak ti říkají? A on řekl, legion, nebo bylo mnoho ďáblů, vešlo do něho. Tedy prosili ho, aby jim nepřikazovalo tu dojíti do propasti. Bylo pak tu veliké stádo vepřů, kteříž se pásli nahoře, i prosili ho, aby jim dopustil do nich vejíti, i dopustil jim. I vyšeče ďáblové z toho člověka vešli do vepřů, i hnalo se to stádo prudce z vrchu do jezera a stonulo. A viděvše to pastýři, co se stalo, utekli a šetše vypravovali to v městě i po vsích. I vyšli a viděli, co se stalo. I přišli k Ježíšovi a nalezli člověka toho, z kteréhož ďáblové vyšli, oděného a majíce rozum, an sedí u noh Ježíšových. I báli se a vypravovali jim také ti, kteří již byli viděli, kterák jest ten vyproštěn, který již ďábelství měl. I prosili ho všecko množství té okolní krajiny gadarenských, aby odešel od nich, nebo bázní velikou naplnění byli. A on, vstoupiv na lodi, navrátil se. Prosil pak muž ten, z kteréhož ďáblové vyšli, aby s ním byl. Ale Ježíš propustil ořka, navrať se do domu svého a vypravuj, kterak veliké věci učinil tobě Bůh. I odšet po všem městě vypravuje, jak veliké věci učinil jemu Ježíš. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Thank you.
ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus voskrese. Kristus voskrese. Kdyby v autoškole, bratři a sestry, ta výuka v umění a znalosti řídit automobil spočívala pouze v tom, že vás posadí instruktor do auta, vysvětlí vám, k čemu je volant, k čemu je řadící páka, k čemu jsou pedály, k čemu je ruční brzda, jak se zapíná blinkr, jak stěrač, kde je světla. A pak by vám vysvětlil pravidla silničního provozu, jak se projíždí křižovatky, kdo má kde přednost. A tím by to skončilo. Uznáte sami, že takový šofér by asi nebyl příliš brilantní. K tomu, aby se člověk naučil řídit vůz a bezpečně jezdit po silnicích, k tomu potřebuje taky praxi, ten výcvik. Musíš si sednout za volant, nastartovat motor, zařadit rychlost, sešlápnout spojku předtím a pak pomalu přidáváš plyn, pouštíš spojku, a instruktor ti říká, nedívej se blízko před sebe, před kapotu budeš kličkovat, dívej se kus před sebe a vyjedete. Napřed je to takové velmi nejisté, občas uděláte nějakou chybu, občas musí instruktor zasáhnout, zastavit vůz, občas musí upozornit, co máte udělat. A zkráceně řečeno, čím víc toho najezdíte, tím víc máte to auto, jak se říká, v ruce. Čím díl jezdíte, tím víc máte zkušeností, tím víc máte toho osobního zkušenostního poznání různých situací na silnici. A ta jízda vaše se stává čím dál více profesionální, řekněme. Když chodíš do chrámu a zpíváš hymny, posloucháš, jak kněz nebo diákon čte evangelium, když i čteš doma, příkladně spisy svatých otců, a tím to skončí, tak podobně jako ten žák v té autoškole, který neprodělal žádný výcvik a žádnou praxi, je teoreticky možná dobře vybaven, ale jezdit neumí. A ty, který by si zůstal jenom u toho, že posloucháš, že čteš, že v podstatě víš, jak jít ke Kristu, jak žít podle evangelia, jak se postavit k tomuto světu, ve kterém žiješ, jak uspořádat priority ve svém životě, ale necháš to v té rovině teoretické,
těžko mít naději, že se někdy pohneš a že vyjdeš na tu cestu. Marně budu vědět, jak se nese Kristův kříž, když ho nikdy nevezmu a neponesu ho. Marně načtu spoustu teologických spisů o významu modlitby, ale když se nebudu modlit, není mi to k ničemu. Marně budu druhým dávat rady, že je nutno číst evangelium, aby člověk měl základní orientaci a věděl, jaká jsou Boží přikázání, podle kterých má žít. Ale když já sám podle toho žít nebudu prakticky každý den, jakou hodnotu bude mít ta moje rada, když ten druhý na mě uvidí, že žiju vlastně úplně nějak jinak. Co pak si neřekne, tento teoretik mi tady o něčem vypráví, ale já na něm vidím, že on žije úplně podle jiných pravidel. Asi to s tím evangeliem není tak horké, jak on mi říkal. Prostě, bratři a sestry, ten zápas o spasení duše, to je realita. To je reálný boj, který se odvíjí každým dnem a co každým dnem, každou hodinou, každou minutou, každým okamžikem. V okamžiku, kdy všechno vím, protože už dlouho třeba chodím do chrámu a dlouho jsem pokřtěný a dlouho jsem křesťanem. Ale když nebojuju, tak jsem jako voják, který je sice na své pozici, má perfektní zbraň, má spoustu nábojů do zásoby, ale tu zbraň má pověšenou takhle kolem krku a stojí a nehýbe se a nestřílí a nebojuje. Jak asi dopadne takový voják? No, špatně, že? Zastřelí ho. A my, bratři a sestry, chceme-li v tom boji za spasení duše býti úspěšní, my nemůžeme být v pozici toho vojáka, který má sice veškerou výbavu, ale nic nedělá. To dnešní evangelium nám připomíná opět po nějakém čase, čteme ho každý rok, už léta, že? Připomíná nám, že v tom zápasu o spasení duše my máme svoje protivníky. My máme nepřátele. Máme veliké nepřátele, líté, odhodlané k boji. Nepřátelé, kteří nikdy nepřestávají bojovat proti nám. Těmi nepřáteli na prvním místě je, víte kdo? Kdo je mým největším nepřítelem v tom zápase? Já sám. Já sám, bratři a sestry. Ten starý člověk ve mně, to je můj nejkrutější, nejvítější nepřítel. Ten, který vůbec nechce, abych ho porazil a abych zvítězil v tom zápase. A bojuje proti mně. A on se nevzdá, že by zvedl ruce nad hlavu s bílým praporem a řekl, vzdávám se, vyhrál jsi. On se nezdá. Jediná šance, jak ho porazit, je, že musí umřít. Musí být mrtvý. Jakkoliv zní to drsně, bratři a sestry, toto je realita. On musí zemřít. A já mu k té smrti musím dopomoct tím, že proti němu bojuju.
Dalším mým velkým nepřítelem je nepřítel Boží, nepřítel člověka, nepřítel veškerého dobra. A to je ďábel. A ďábel má k dispozici vojsko, bratři a sestry, a to vojsko je velmi početné. A to jsou temní duchové. Původně světlí andělé, dnes démoni. Ještě stále je i mezi námi věřícími příliš mnoho těch, kteří, když se řekne slovo ďábel nebo démon, zlý duch, tak se tak lehce pousmějí a myslí si o tom své. A i mezi námi věřícími ještě stále jsou tací, kteří, když slyší v chrámu o tom, jak kněz povídá něco o démonech a o jejich zápase proti nám, tak si povzdechnou a řeknou si, ach, zase ti jeho démoni oblíbené téma. Ale to dnešní evangelium, bratři a sestry, nám skutečně, tak jako loni, tak jako předloni, tak jako před 5 lety, tak jako před 10 lety, tak jako našim předkům před 100 lety a před 200 lety a tak dále. To evangelium nám připomíná, že není radno se usmívat nad tématem temných podnebeských sil. I svatý apoštol Pavel říká, že v tom našem zápase proti tomu zlu my nebojujeme proti tělu a krvi. Neboli proti samotnému člověku. Tělesnému. My bojujeme proti temným silám a knížatům pod nebesí. A on nás vyzývá, že se musíme vybavit patřičnou zbrojí pro ten zápas. Četli jsme, jak Ježíš vystoupil na břeh, tam v té krajině Gadarenské, už jsme si tu v minulých letech vysvětlovali, že na tom pobřeží bylo takových 10 měst a 2 z nich byla Gergesa a Gadara. A proto se dočtete třeba tady u Lukáše, že přijel do krajiny Gadarenské, která až jest proti Galileji. A například u Matouše se píše Gergesenské krajiny, v krajině Gergesenské. Ta města byla pravděpodobně nedaleko od sebe. A ten posedlý, u Lukáše zase jeden, u synoptika 2, pocházeli z té oblasti. Když se mluví o dvou, jak už jsme si to vysvětlovali v minulosti, ten jeden byl známý, protože byl z města a už dlouho měl to ďábelství, takže už ho všichni dávno znali. A ten druhý byl zřejmě z nějaké vesnice, a byl potom v úvozovkách činu ďábelství, byl asi mladší. A všimněme si, ten šílený ďábelstvím posedlý, jakmile uzřel Ježíše, křikl a padl před ním a volal, co jest tobě do mne, Ježíši, synu Boha nejvyššího. Představoval se Ježíš tomu posedlému nějak? Nebo čteme, že by snad učedníci nebo další, co byli v
té skupině s Ježíšem, že by tomu posedlému říkali pozor, přichází Ježíš, syn Boží. Kde pak, bratři a sestry, oni sami ho neviděli jako syna Božího. Oni ho viděli jako člověka. Ježíš je zavedl na to místo, aby se jim dostalo svědectví a zároveň, aby byli tak trochu zahambeni, že sami ještě stále nevidí, kdo je Ježíš. A to zahambení spočívalo v tom, že to svědectví o tom, kdo je Ježíš, podává démon. A hlasem velikým řekl, co jest tobě domne Ježíši, synu Boha nejvyššího, prosím tebe netrapne. Nebo přikazoval tomu nečistému, aby vyšel z toho člověka. Všimněte si, že se nejedná o toho člověka, o tu osobu, ale že se jedná o toho ducha, kterého měl v sobě. A to nebyl jeden duch. Když se ho Ježíš zeptal, jak ti říkají, odpověděl, ne ten ďábelník, ten posedlý. Ten byl v té chvíli jenom nástroj. Ten byl zcela v moci té nečisté síly, že? Temné. My tady čteme, že po mnohé zajisté časy jim lomcoval, takže býval ukován řetězy a v poutech ostříhán, ale on polámaje okovy býval od ďábelství puzen na poušť. Neodíval se rouchem, ani nebýval v domě, ale v hrobích. Těžké ďábelství. Když se Ježíš zeptal, jak ti říkají, odpovědělo to ďábelství ústy toho posedlého legion. Otec Sava Neruda tady použil výraz množství. Já jsem použil ten výraz legion. Legie ten měla několik tisíc vojáků, že? To znamená, že do něho vešli ďáblové ve velikém počtu. A ti ďáblové ústy toho posedlého věděli dobře, kdo k ním přišel. Přišel náš soudce, přišel ten, kterého my musíme poslouchat. Padl před ním na zem, on donutil toho posedlého, aby padl na zem a volal z toho posedlého, netrapně, netrapně, Ježíši, synu Boha nejvyššího. Ty jsi syn Boha nejvyššího. Víte, to nebylo to vyznání, jak vyznal Petr, ty jsi Kristus, syn Boha nejvyššího. Toto bylo vyznání, které nebylo vyznání s radostí, že přichází Boží syn. To bylo vyznání, které padlo i přes nechuť těch nečistých sil, ale museli, protože věděli, kdo přichází. A Ježíš je nechal svědčit o tom, kdo on je. Na svědectví těm, kteří byli s ním a skrze toto evangelium i na svědectví nám. Když já tě nepoznávám, Ježíši, já člověk, který bych tě měl první poznávat a vyznávat a vědět, kdo jsi, protože kvůli mě jsi přišel. Když já to nejsem schopen, tak démoni budou svědčit. Když já nebudu svědčit, bude svědčit kamení. Když já nebudu svědčit, bude svědčit tráva. Když já nebudu svědčit, bude svědčit voda, bratři a sestry. Mě vezme pán hlas a dá ho tomu kameni. A ten kamen bude volat Ježíš, syn Boha nejvyššího.
Tedy prosili ho, aby jim nepřikazoval odtud jít do propasti. No bodyť, Gehenna, propast, to je to konečné místo určení pro ďábla a jeho služebníky, tam hoří pekelný oheň a tam se budou navěky trápit. No pochopitelně, že těm ďáblům je lépe, když můžou přebývat v člověku, že? A skrze toho člověka sytit se zlem, nutit toho člověka, aby konal zlo. Oni skrze něho hryžou tím zlým hryzáním. Oni nutí člověka hřešit a oni se sytí tím hříchem, který člověk pod jejich mocí a vedením koná a činí. A oni vědí, že když budou vyhnáni do té propasti, pro ně připravené, tak můžou hryzat tak navzájem sami sebe maximálně, že? A tam se trápit. V člověku je jim líp. Oni se trápí neustále, protože jsou zlí. A zlo nikdy nemůže být něco šťastného, že? Zlo se vždycky samo sebou trápí. Ale přece jenom, protože můžou lidi poloukat k tomu konání zla a sytit se tím, je to pro ně lepší, než kdyby se žrali navzájem. Nevyhání nás tam do propasti. A páslo se opodál stádo vepřů, už jsme to rozebírali v minulých letech, můžete se k tomu vrátit. Dovol nám do toho stáda vepřů, než do té propasti, to radši do těch sviní. Jděte. 2000 vepřů, 2000 prasat. A v mžiku se celé to stádo vrhlo z toho kopce a utopilo se v jezeře. No. Tím Ježíš chtěl ukázat, jak ohromná je moc démonská, že to není žádná sranda, bratři a sestry. Jestliže mám co dočinění s temnými silami, tak to není žádná selamka. To je ohromná moc a síla, kterou oni disponují. A Ježíš ukázal, jak během pár okamžiků vyřeší otázku těch sviní. A chce nám tím říct, kdybych nad vámi nedržel ochrannou ruku, stejně rychle by se ti démoni vypořádali i s vámi. Raz, dva. Dovolil jim do těch vepřů. On je taky mohl poslat do nějaké skály, do nějakých stromů, ale dovolil do těch vepřů. Vepř byl považován za nečisté zvíře, že za zvíře, které neustále jenom žere, je nečisté, má pod sebou ty výkaly, tam jim dovolil jít. Aby upozornil na to, že ty temné démonské síly jsou nečisté, že jsou špinavé. Aby nám zároveň ukázal, jak ta žravost i člověčí, jak ta žravost je nízká, jak je špinavá. Že se v ní dobře daří démonům. A to je pro nás k zamyšlení samozřejmě, abychom přemýšleli o tom, k čemu tíhneme. Abychom přemýšleli o našich postech. Abychom přemýšleli o našem odříkání se toho, co by šlo nazvat, odpusťte ten výraz, přežírání, nadměrnou konzumací, nejenom v tom smyslu přijímání nějaké potravy, i když tam zajisté ano, ale taky, abychom přemýšleli o tom našem konzumu všeho toho, co je nadbytečné. Co je nadbytečné. Proč člověk konzumuje, bratři a sestry, to, co je nadbytečné? Začíná to tím jídlem, že to jsou ty nejnižší vášně, strasti, že se nemůžu zastavit. A najím se a po
pořád nemám dost, přestože rozumem vidím, že jsem snědl dost. Ale žaludek mě jakoby neustále ponouká. On to není žaludek. Ona je to ta vášeň. A já musím ještě něco. A já musím za chvíli znovu, protože mě to vnitřně pudí. Proč musím pít alkohol? Mohl bych si dát někde, protože je to součástí nějaké kultury, skleničku vína nebo možná dvě, ale proč musím vypít půl litru, litr? Proč někdy nevím, kdy mám přestat, nemám tu záklopku, jak se říká? Proč musím kouřit, pouštět si ten nikotin do těla? Proč musím hrabat peníze pod sebe, co nejvíc? Pracuju v pátek, svátek, od rána do večera, když je zjevné, že bych se uživil, i kdybych takhle nebláznil. Proč to všechno nadbytečné, bratři a sestry? Protože si tím něco kompenzuju, že? A co si tím kompenzuju? Já si tím kompenzuju určitou prázdnotu sám v sobě. Ta prázdnota tam vzniká tím, to je prázdnota v srdci, a vzniká tím, že ten, který tam má královat, bratři a sestry, tam chybí. Můj Bůh, který má být vládce mého srdce, tam chybí. A tu prázdnotu v tom srdci, ten prázdný trůn, ten prázdný prostor, určený pro přebývání Boha, já něčím zaplňuji. Já cítím potřebu ho zaplnit. A tak ho zaplňuji tím vším brakem, tím vším nadbytečným. A my tomu říkáme uspokojování strastí, vášní, nebo taky modloslužba. Protože to, co tam sypu místo Boha pravého, považujeme za bohy falešné, za modly. Ať už jsou to peníze, ať už jsou to naše projekty, ať už jsou to nejrůznější naše záměry a chtění a toužení, které pak v praxi se snažíme realizovat. A hážeme to do toho srdce mnohdy po tunách a to srdce pořád ne a ne a ne. A proč ne? Proč není pokojné? Proč není spokojené? Protože to srdce je naprogramováno od našeho stvoření tak, aby v něm královal ne ten světský brak, ale Bůh. A protože už jsme to mnohokrát rozebírali, toto evangelium, ještě se zaměříme chvilinku na ten poslední díl evangelia, kdy jakmile se to rozkřiklo a jakmile se to dozvěděli po těch okolních vsích i ve městě, tak všichni tam přišli, oni to vyslechli od apoštolů budoucích, od lidí, viděli tam ty dva posedlé, nebo toho jednoho podle evangelia svatého Lukáše, jak tam sedí, ne nahý už, ne šílející, ne lámající řetězy a okolí, ale klidný, rozumný, oblečený, zdravý. A člověk by si řekl, to oni asi padli všichni na kolena a začali děkovat Bohu, že vidí takový zázrak, že Bůh má takovou moc a lásku, že dokáže toho ďábelníka, že dokáže přivést k životu. To ďábelství v tomto smyslu, hlubokém, jak o něm říká dnešní evangelní úryvek, je možná horší než smrt, bratři a sestry. A to z toho důvodu, že když umřeš, neboli oddělí se ti duše od těla, směřuje k Bohu, tak Bůh tu duši případně může vrátit do těla, což se stalo. Nedávno jsme tady četli úryvek evangelní o vzkříšení syna naimské vdovy, že? A tam jsme si mluvili o tom návratu duše do toho těla. No jo, jenomže co když ta duše se stane kořistí démonské síly? Když ji zotročí, zatknou, uvězní démoni. A je potřeba napřed
ty démony vyhnat, vysvobodit ze jejich moci tu duši. To je jako kdybyste toho člověka vzkřísili z mrtvých. Že? Ale ti gadarenští tam neklekli na kolena a neděkovali. Oni řekli, poslyšte, co řekli. I prosili ho všecko množství té okolní krajiny gadarenských, aby odešel od nich, nebo bázní velikou naplnění byli. Myslíte, že ta bázeň, bratři a sestry, byla taková ta bázeň před Bohem? Taková ta bázeň Boží? Ne. Oni se báli, že když on od nich neodejde, že možná kromě těch svých sviní přijdou ještě o něco dalšího. Oni se vůbec neradovali, že přišel Boží syn, jak svědčili démoni, a že vysvobodil ty dva, vůli kterým oni tam trpěli, protože nemohli chodit kolem po té cestě a všichni se jich báli a oni tyranizovali tu krajinu, to okolí. Oni vůbec neobdivovali Ježíše. Oni se báli, že zase něco ztratí, protože přišli o ty svině. A to nás vede, bratři a sestry, k tomu, abychom se zamysleli nad tím, jestli snad i já, přestože ústy a mnohdy i před druhými, vyznávám Ježíše a stavím se do pozice, že bych chtěl, aby přišel, aby tu byl se mnou, jestli snad to ve skutečnosti není tak trochu pokrytecké, protože se bojím příchodu Ježíše do mého nitra, do mého srdce, do mého života, a to z důvodu, že se budu muset možná toho dočasného, současného života vzdát, že ho budu muset ztratit, že to, na co jsem si zvykl a v čem se cítím možná už tak komfortně v tom hříchu, v tom světském způsobu uvažování, myšlení, žití, že to budu muset opustit, že mi to Pán vezme. Abychom se, bratři a sestry, zamysleli, co jsou to ty naše svině v tom našem životě, o které se bojíme. A tak na přímluvu naší královny Matky Boží, Panny Marie, a na přímluvu našich nebeských patronů i všech božích svatých, kež nám Pán dá, bratři a sestry, opravdovost, aby naše víra nebyla pokrytecká, abychom nebyli jako ti gadarenští, aby nám nebyly milejší naše svině než samotný náš Pán, abychom se mu dokázali odevzdat a abychom přitom dokázali obětovat ten svůj starý život a starého člověka v sobě. Kéž nám Pán dá odvahu skutečného bojovníka, abychom nestáli v zákupu jako sloupy bez známky boje. Kéž nám Pán dá poznat, jak moc a nepopsatelně moc, bratři a sestry, stojí za to ten nadbytek a ten svět obětovat pro blízkost Boží. Amen. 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 Sláva Otci, Synu i Svatému Duchu, i nyní, i přísně, i vo věky věkov. Amen. Svatý, věřící, pomiluj nás. Svatý Bože, svatý.